Zdravím všechny, moje jméno je Ondřej Jaroš a otázka zněla, proč se si stát rallytalent 2016? Protože rally je můj životní styl, je to láska k tomuto sportu a to, co mě opravdu baví a naplňuje. Motorsportu se věnuješ od svého dětství a začalo to právě tím, když mě otec brával sebou na závod už jako dítě. Jsem rád za jakoukoliv příležitost se svést závodní voze někde na uzavřené trati a sbírat tímto zkušenosti. Ale nějak mě moc nebaví a nelákají závody do vrchu či na okruhu. Ale když člověk je prostě opravdu rád, když se může někde svést. Ale právě prostě rally jsou pro mě ty správné závody. Rychlá jízda lesem na prašných a blátivých cestách, prostě souboj s časem na zhořených komunikacích. Ten adrenalin, to je pravá rally. Ne právě jako závody na okruhu či do vrchu, kde prostě nesmí být ani kamínek, musí být prostě čisto zameteno. Takže proto rally tolik miluju. A pokud se mi podařilo postoupit do dalšího kola, tak budu samozřejmě šťastný a splnil by se mi tímto můj sen. Chtěl bych taky ještě vyjádřit velké díky za tuhle příležitost, co Autoklub vytvořil a uvidíme se ve vysokém mítě. Díky, ahoj.